Takže čau lidi, vítám vás u svého prvního gameplay videa. Dneska si zahrajeme Bed Wars na serveru Survival Games. A mapu už vybrat nemůžu, protože za 2 sekundy začínáme a tým si taky nevyberu. Takže máme mapu Houses. Budeme si tady pobrat nějaký ten bronze. Mně se zdá, že to je nový. Jsem to včera hrál ještě. Čorka. Co? Aha. Tak tohle zajímavé. Tam čornu. Beru. Udělám si nějaký ten armor, krumpáč. Tohle vám vždycky doporučuji ze začátku si udělat na Bed Warsech vždycky armor a krumpáč. Ten je lepší. A někdy ještě tu boom tyčku. Tyčku, která zazuje moji nejméně oblíbenou zbraň. Jako když je proti mně. Ale když použiju mě, tak mě nerobí vůbec. Boom. Iron. Čeho postavené? No stavej. To je blb. Já bych si srandu lidí, on to fakt spadl. Já myslím, že jsme lidé vendali. Dělej! Jump! To je fail pěkný. Ne. Irony tam nejsou, jej dáma, ne. Pardon za to, jak to teď vypadalo, protože já jsem tady se totálně zamotal. A sorry za to rychle vyvedí, protože já teďka musím rychle jít to počorovat nějaký ten, jo. Umři, chci. Jo. Chci? Jo, super. První kill. Yellow už jsou zničení. Ježiši. Tak to, já bych chtěl jít zkusit zabít green, ale to nevím, jestli dáme. No, green ještě ani se nepostavil. No možná postavili, já nevím, ale asi se postavili, ale my jsme jim to zničili možná. Ne, green nás jdou zničit! Ne. Stejně. Co je? Sakra, kde je? Au! A já jsem červený. Já myslím, že jsem modrej. Jej, damane. Já jsem byl červený, však červený nezničili ještě. Nebo zničili. Co? No, nevěřím, že zničili červený. Damane. Však nezničili, ještě máme fajku. Tak to je jakýsi divný. Já jsem byl... Ach jo. Tak... Tak, já nerad, ale já končím, já totiž můžu mít na YouTube zatím nejméně 15 limitové video, takže... Počkejte, rozhodně se s vámi ještě tu. Takže zatím